Problém byl, že některé z těchto svitků nebyly tím, čím se domníval, že jsou. Je v nich ukrytá reptiliánská agenda, která má přinutit lidstvo, aby je přijalo jako své stvořitele, jako jejich bohy. Protože když je intelektuálně oslabený druh vystaven něčemu, co vypadá jako Bůh, okamžitě se z toho stane následovnictví typu jsi můj šéf. Není to nijak odlišné od příběhu kapitána Cooka, který připlul na ostrov divochů jako první bílý muž a vystřelil z kanonu. Je to doslova to samé a přesně to chtějí. Problém je, že to není zcela přesné. Data, která mám já a která mi byla poskytnuta Mantidy, říkají, že lidstvu se tehdy dařilo docela dobře, ačkoliv samo sebe několikrát přivedlo na pokraj záhuby. Pak dorazili reptiliáni a určitým procesem, jež mi není zcela znám, se nabourali do naší DNA a deaktivovali jistá vlákna, která byla u lidských bytostí původně aktivní. Odstranili některé z našich vzpomínek. Časem tato vlákna geneticky přetvořili tak, abychom jako rasa byli mnohem méně schopní a snadněji manipulovatelní než bytosti, které na Zemi původně žili a které zde objevili. Krev mé lidské matky byl RH negativní. Krev mého pozemského otce byla RH pozitivní. Krevní systém RH faktor je úzce spojený s opičím druhem Macaque rhesus. Všichni ilumináti mají ve své krevní linii přítomný RH pozitivní faktor, protože to je ta klíčová spojka, která se datuje tisíce let dozadu. Do doby, kdy byli lidé geneticky upraveni do podoby, v jaké existují dnes. Nepřijímám je jako bohy či stvořitelé lidstva, nicméně jsem srozuměn s tím, že lidstvu díky genetické modifikaci dali dnešní podobu. Má duše je podle nich první, která osídlila životaschopné tělo geneticky upraveného člověka. To je důvod, proč se o mě zajímají. Tedy nejsou stvořiteli lidstva jako takového, ale jeho geneticky upravené verze. V procesu genetických experimentů stvořili bytosti, které vydržely třeba jen pouhé minuty. První živé tělo z duší, které vyšlo z jejich výroby, osídlila duše, která nyní přebývá v mém těle. Nyní se pobavíme právě o duších. Mluvili jsme tady o genetice a krevních liniích, což je fyzická část bytí. Pak tu máme duše. Jestliže věříme na reinkarnaci, což bychom rozhodně měli, celý východ o reinkarnaci ví. Pouze západ jaksi ztratil niť. Poté také víte, jak s tímto procesem souvisí duše. Duše se reinkarnuje do vhodného těla. Tedy pokud jste se například inkarnovali do těla krále Šalamouna, vaše duše se nebude dále inkarnovat do těl, která by nebyla součástí jeho pokrevní linie. Bude si hledat takové tělo, které má vhodnou pokrevní linii a je kompatibilní, protože pokud spojíte duši s nevhodným tělem, navzájem se odmítnou. Můj biologický otec byl Žid a pocházel z Perzie. Jeho celá rodina vzešla z Mezopotámie, jižní části Turecka. Odtud také pochází jeho pokrevní linie. Moje matka je Angličanka a je ze saské linie. Proto také měla modré oči a blond vlasy. Ale v linii otce byly skutečně silně zastoupeny geny z Mezopotámie, Perzie, Iránu, takže, jak se domnívám, v případě mých rodičů šlo o to, aby byla smíchána mezopotámská linie s keltskou a saskou linií. Jejich vztah nebyl výsledkem náhodného setkání, bylo to řízené. Na otázky reportéra Simon odpovídá. Reportér. Existuje teorie, která říká, že se inteligentní reptoidní rasa vyvinula z dinosaurů. Jaký je váš komentář na toto téma? Je to možné? Simon odpovídá. Pravda.
Naprosto správně, je to jedna z jejich odnoží. Hovoříme o podzemní skupině. Tato skupina skutečně žije pod zemí. Jsou velmi zajímaví, nejsou k lidem nepřátelští, alespoň ne přímo. Chtějí pouze, abychom je nechali na pokoji. Pokud by člověk sestoupil do jejich podzemních jeskyní, pravděpodobně by se ho velice rychle zbavili. Nicméně tato skupina nemá v úmyslu s námi žít ve válce. Hovoříte o Čiklubském meteoru, který před 65 miliony lety zasáhl Zemi a zdánlivě vyhladil dinosaury, avšak reptoidní skupiny nastoupily svoji evoluční cestu ještě před touto událostí a jsou to právě ty, které přežily v podzemních prostorách a vyvinuli se. Takže ano, tuto teorii plně akceptuji. Reportér. Víte o nějakém kontaktu těchto skupin s vládou či armádou? Simon. Vláda i armáda s nimi je v kontaktu, ale z jejich hlediska to není příliš užitečné, protože tyto bytosti o nic podobného nestojí. Rovněž je nutné chápat, že Zemi považují za svoji planetu. V seriálu Dr. Wu je velice zajímavé, že zobrazuje reptoidní rasu žijící pod zemí, zatímco lidé žijí na povrchu. V seriálu této rasy říkají Siluriané. Klíčový koment, který si pamatuju z jedné epizody byl: on je míšenec těch povýšených opic. Tak se Siluriané vyjadřovali o lidech. K některému z tvůrců tohoto seriálu se muselo dostat jistého poznání. Někdo měl informaci, kterou jim předal. A tak to funguje. Ale když je kontaktuje armáda, z toho, co jsem zatím pochopil, tento kontakt nebyl příliš užitečný. Reportér. Kde v historii kultur bychom mohli najít stopy reptiliánské symboliky, kterých bychom si měli být vědomi? Simon. Nelze ji vidět moc jasně. Jednou z důležitých zásad, která provází veškerou interakci reptiliánů s lidmi, je nebýt rozpoznán, nebýt viděn, protože lidé si vedou záznamy. Dříve do kamene, nyní máme nesčetné množství prostředků, jak zaznamenávat jevy a události, které nás obklopují. V tom jsme jako rasa skutečně nepřekonatelní. A to si reptiliáni nepřejí. Stopy symboliky můžeme výjimečně najít na některých sámerských, asýrských či babylonských soškách, rovněž u některých majských či azteckých artefaktech. U čeho však máte mnohem větší šanci, že najdete symboliku reptiliánů, jsou stvárnění kočkovitých druhů z dob starého Egypta. Ty totiž nebyly chráněné žádným protokolem, který normálně vyobrazování reptiliánů zakazuje. Takový protokol skutečně existuje. Ukážu vám nyní absolutní důkaz, že tomu tak skutečně je. Když jsem se účastnil jednoho velmi pěkného rozhovoru v televizi, měl jsem nachystané 2 nákresy. Na jednom byl mantid a na druhém reptilián. Obrázek mantida byl zveřejněn, nicméně mi bylo velice příjemně sděleno, že výkres s reptiliánem na obrazovce nepromítnou. Původně jsem měl být já a za mnou na pozadí vyobrazení mantida a reptiliána. Pak za mnou ale přišli, že to bohužel promítnout nemohu. Někdo hodně vysoko si to zkrátka nepřál. Řekli mi, bylo nám oznámeno, že tento výkres zobrazit nemůžeme. Když se podíváme na DVD od Davida Ickeho, jeho název je Nezmiňujte reptiliány a David má absolutní pravdu. Systém je nechce publikovat, protože lidé, co jej řídí, podepsali dohodu, která jim zakazuje je zveřejňovat. O šedivácích nebo mantidech si můžete říkat, co chcete a jak dlouho chcete, protože ti lidstvem nemanipulují. Reptoidní rasa, o které tu hovoříme, lidstvem manipuluje a činí tak již tisíce let. Reptiliáni
učinili s lidskou elitou dohodu, že navždy zůstanou ve stínu.